Já jsem začala podnikat asi proto, že jsem měla takovou jako hodně svobodnou duši a měla jsem pocit, že nespadám do běžných škatulek a krabiček, takže jsem prostě šla hned jako outside the box, jak se říká česky. A měla jsem na začátku toho dospělého života vlastně několik směrů, cest, které mě všechny lákaly. Úplně to nejzásadnější rozhodování bylo si vybrat mezi praktickým biznisovým světem a tím uměleckým, protože jsem zpívala a zpívala jsem operu, cestovala jsem po celém světě, zpívala jsem v divadle, zpívala jsem v různých privátních sborech, které vlastně na začátku 90. let vznikly, ale pak jsem posléze cítila, že mnohem více talentu a daru od Pána Boha mám vlastně v nějaké schopnosti vymýšlet a realizovat a natchnout lidi pro projekty, které přinášejí další význam. A samozřejmě, pokud se podívám na 26 let podnikání, tak naše podnikatelská platforma Hela se svými projekty ocenění českých lídrů, ocenění českých exportérů, ocenění českých podnikatelek, Hela's Ladies Club, Hela's New Encounters Club, tak dala dohromady tisíce českých firem, českých podnikatelek, světových korporací, institucí a osobností a vytvořili jsme mnoho podnikatelských příležitostí propojení biznesu, ale taky mnoho přátelství a pocitu, že věci dávají smysl, že je tady mnoho lidí, kteří mají neskutečnou invenci a schopnost prorazit nejenom v rámci svého kraje a republiky, ale celého světa, ale také, že mají nějakou přidanou hodnotu a že si pomáháme. A to mě asi u toho drží nejvíce. Jdeme takovou tou vnitřní silou, téma Budeme hrdé Česko je velmi upřímné a vlastně stále za všech okolností, ať už je hůře nebo lépe, ukazujeme, že vlastně to Česko má být na co hrdé. Já jsem vděčná, že jsem dostala do vínku asi jako mimořádnou hůževnatost a nějakou jakoby energii, se kterou jdu prostě dál. Já jsem samozřejmě se čistě po tom rozhodnutí jít jakoby touhletou jako biznisovou cestou, tak stejně mě to vrátilo možná v takových těžkých okamžicích k té kreativní tvorbě, takže jsem začala malovat, tvoříme vlastní esenciální parfémy, které opravdu mají nějaký terapeutický dopad, zdravé kávy, Eternal Flower Coffee Collection, holistický nápoj, který má úžasný regenerační dopad na organismus a lidé nám dávají úžasnou zpětnou vazbu. Já bych řekla obecně, že největší výzva je překonat svůj vlastní strach. A ten strach přichází, když se nedaří, kdy věci nejsou jasné, kdy člověk vnímá společenské okolnosti, biznisové okolnosti, lidské zrady, podrazy. Prostě jsou věci, které neovlivníte. Vy se roky 2020, 2021, 2022, pak různé věci. Takže být stále pozitivní, nestěžovat si a jít dál a dopředu a vlastně nakonec zjistit, že už vás ani nebaví si stěžovat. Tak tomu já říkám jako ta vyšší dívčí.